Svoboda znamená právo říct ano i právo říct ne. To je velmi subtilní věc a není snadné ji pochopit. Větší míru svobody cítíme spíše tehdy, když řekneme ne. To není filozofie, ale prostý fakt, který můžete pozorovat sami na sobě. Kdykoliv řeknete ne, cítíte svobodu. Když řeknete ano, žádný svobodný pocit nemáte, protože ano znamená, že jste poslušní. Ano znamená, že se poddáváte. Kde je tady nějaká svoboda? Ne znamená, že jste tvrdohlaví, že se držíte svého názoru, že stojíte sami za sebou a že se umíte prosadit. Ne znamená, že jste připraveni bojovat. Ne vás vymezuje mnohem jasněji než ano. Ano je mlhavé, ano je jako mrak. Ne je hutné a pevné, je jako skála. Proto psychologové tvrdí, že mezi 7. a 14. rokem se každé dítě víc a víc učí říkat ne. Tímto ne děti opouštějí psychologické lůno matky. Řeknou ne i v situacích, kdy žádné ne říkat nepotřebují. I kdyby pro ně bylo lepší ano, stejně řeknou ne. V sázce je hodně. Dítě se musí naučit říkat ne. Ve svých 14, v době, kdy je pohlavně zralý, řekne syn definitivní ne své matce. Teprve pak se může zamilovat do cizí ženy. Tímto ne se k matce otáčí zády. Je to jeho konečné ne. Říká, skončil jsem s tebou. Vybral jsem si jinou ženu. Stal se ze mne nezávislý jedinec se svými vlastními právy. Chci žít svůj život. Chci dělat svoje věci a chci je dělat po svém. Pokud rodiče trvají na tom, aby si jejich syn ostříhal vlasy, bude je nosit dlouhé. Pokud se rodičům líbí dlouhé vlasy, bude nosit krátké. Všimněte si toho. Pokud je rodiče budou učit, že Bohu se líbí čistota, začnou jejich děti žít jako ve chlívku. Budou mít kolem sebe nepořádek. Budou chodit špinavé. Nebudou se chtít koupat, nebudou se chtít mít, nebudou používat mydlo. A najdou si proto racionální zdůvodnění, že mydlo škodí kůži, že mít se mydlem není přirozené, že žádné zvíře mydlo nepoužívá. Najdou 1000 racionálních důvodů, ale všechno to jsou jen zástěrky. Pravda je taková, že vám prostě chtějí říct ne. A když chcete říct ne, musíte si samozřejmě najít důvody. Ne vám dává pocit svobody. A nejen to. Dává vám také pocit inteligence. Říct ano znamená, že nejste inteligentní. Když řeknete ano, nikdo se vás neptá proč. Pokud jste již řekli ano, proč by po vás někdo chtěl zdůvodnění? Nejsou nutné žádné argumenty, žádná diskuze, už jste přece řekli ano. Když řeknete ne, každý se vás zeptá proč. To bystří vaši inteligenci, máte možnost se vyhranit, dodává vám to styl a pocit svobody. Zkuste se na chvíli zamyslet nad psychologií ne. Pro lidské bytosti je těžké zůstat trvale v harmonii. Svoboda vám umožňuje říkat ne a příležitostí říct ne je kolem vás mnohem víc než příležitostí říct ano. Jenže bez ano není harmonie. Ano je harmonie. Ano potřebuje čas k růstu a zrání. Musíte dospět, musíte dosáhnout takové zralosti, že můžete říct ano a přesto zůstat svobodní. Můžete říct ano a přesto zůstat jedineční. Můžete říct ano a přesto nebýt otrokem. Svoboda, kterou přináší ne, je velice dětinská svoboda. Je dobrá pro 7leté až 14leté děti. Pokud v ní člověk uvízne a celý život říká ne, jeho růst se zastaví.
Váš rozvoj dospěje k vrcholu ve chvíli, kdy se naučíte říkat ano s takovou radostí, s jakou dítě říká ne. Tehdy začíná druhé dětství. A člověk, který říká ano s nekonečnou svobodou a radostí, bez váhání, bez omezení a bez podmínek, čisté a prosté ano s čistou a prostou radostí, takový člověk se stal mudrcem. Takový člověk žije opět v harmonii. Ovšem jeho harmonie má úplně jiný rozměr než harmonie stromů, rostlin, zvířat a ptáků. Ti žijí v harmonii, protože nemohou říct ne, avšak mudrc žije v harmonii, protože nepotřebuje říkat ne. Někde mezi těmito dvěma póly, mezi ptáky a Budhy, žijí všechny lidské bytosti, nedospělé, nezralé, dětinské, uvízlé ve slepých ulicích, stále se snažících říkat ne, aby získali aspoň nějaký pocit svobody. Neříkám, že se máte odnaučit říkat ne. Říkejte ne, když je čas říci ne. Ale nenechte se tím polapit. A zkuste pomaličku vnímat, že větší svoboda a větší harmonie přichází z ano. Z ano přichází mír, který provází pochopení.